Dnes si poslechneme Epiktetovu rozpravu o vyjadřovací schopnosti. Epiktetos žil asi v letech 50 až 138 našeho letopočtu, byl původně otrokem a je představitelem římského stoicismu. Epiktetos sám nepsal, jeho učení známe jenom díky jeho žákovi Flaviu Arianovi. Každý asi čte raději a snáze knihu, která je psána zřetelnějšími písmeny. Tedy patrně každý i snáze naslouchá řečem, které jsou podány přiměřenými a hezkými výrazy. Nesmí se tedy říkat, že neexistuje žádná vyjadřovací schopnost, neboť to by bylo tvrzení člověka právě tak bezbožného jako zbabělého. Bezbožného, poněvadž si božích dobrodiní neváží, zrovna jako kdyby popíral užitečnost schopnosti zrakové nebo sluchové, nebo dokonce schopnosti řeči. Člověče, nebuď nevděčný, děkuj Bohu za zrak a sluch a věru i za sám život a za to, co k němu přispívá, za polní plodiny, za víno, za olej. Ale zároveň měj na paměti, že ti dali ještě něco jiného, lepšího než všechny tyto věci. Schopnost, která jich má užívat, zkoumat je a odhadovat cenu každé věci. Neboť která z oněch schopností ví, co je sama a jakou má cenu? Která z nich ví, kdy se jí má užívat a kdy ne? Která je to schopnost, která otvírá a zavírá oči a která je odvrací od věcí, od kterých je třeba a k jiným je obrací? Snad ne zraková schopnost. Nikoli, nýbrž schopnost vůle. Která je to schopnost, která zavírá a otvírá uši? Která je to schopnost, kterou se stáváme všeteční a zvědaví, nebo zase ke každé řeči neteční? Sluchová? Žádná jiná než schopnost vůle. Když tedy tato vidí, že je mezi samými vesměs slepými a hluchými schopnostmi, které jsou určeny jen k tomu, aby jí sloužili a pomáhali, má nám snad o sobě prohlašovat, že je tu ještě něco důležitějšího než ona? A co jiného může dělat otevřené oko než vidět? Ale zdali má vidět něčí manželku? A jakým způsobem? Která schopnost mu to říká? Schopnost vůle. A zdali máme něčím slovům uvěřit či nevěřit? A když uvěříme, zdali se tím máme dát pohnout či ne? Kdo to říká? Není-li to zase schopnost vůle? A právě řečnická schopnost, ona okrašlovatelka slov, ač-li je to v skutku nějaká zvláštní schopnost, co jiného dělá, než že, když se zavede o něčem hovor, krášlí a skládá slůvka asi jako kadeřníci vlasy v účes. Ale zdali je lepší mluvit či mlčet? A zdali je lepší mluvit tak či onak? A zdali se to sluší a nesluší? A kdy je vhodný čas ke každé věci a prospěšnost každé věci? Která jiná schopnost nám to všechno říká než schopnost vůle? Chceš tedy, aby sama vystoupila a sama sebe odsoudila? Nuže namítne někdo, je-li tomu tak. Je-li pak také možné, aby to, co slouží, bylo lepší než ono, čemu slouží? Kůň lepší než jezdec? Nebo pes lepší než lovec? Nebo kytara lepší než kytarista? Nebo sluhové lepší než král? Avšak, která z našich schopností užívá všech ostatních? Vůle. Která se stará o všechno? Vůle. Co usmrcuje celého člověka. Někdy hladem, někdy smyčkou a někdy schozením do propasti. Vůle.
Co je tedy mocnějšího v lidech než toto? Jak by také bylo možné, aby věci, které podléhají překážkám, byly mocnější než to, co je překážek prosto? Co je od přírody schopno překážet zrakové schopnosti? Jednak vůle, jednak věci, které nejsou v moci vůle. Totéž může překážet i sluchové schopnosti a řečnické právě tak. Ale co je od přírody schopno být překážkou vůli? Nic z toho, co není v moci vůle, nýbrž jen ona sama sobě, je-li zvrácena. Proto pouze v ní tkví buď špatnost, nebo ctnost. Nuže tedy snad si nevážím ostatních schopností, uchovej Bůh. Snad tvrdím, že mimo schopnost vůle nic není užitečného nebo vynikajícího, uchovej Bůh. To by bylo nesmyslné, bezbožné, nevděk k Bohu. Ale přikládám každé věci přiměřenou cenu. Zajisté i osel poskytuje nějaký užitek, ale ne tak velký jako vůl. Také pes, ale ne tak velký jako otrok. Také otrok, ale ne tak velký jako občané. A také tito, ale ne tak velký jako jejich představení. Že některé věci jsou přednější, proto přece si nesmíme nevážit užitku, který poskytují jiné věci. Také řečnická schopnost má nějakou cenu, ale nikoli tak velkou jako schopnost vůle. Když tedy tohle tvrdím, ať se nikdo nedomnívá, že vás vybízím, abyste řečnictví zanedbávali. Právě tak ne, jako ani své oči nebo uši nebo ruce, nebo nohy, nebo oděv, nebo obuv. Co mám říci, jestliže se mě zeptáš, co tedy je nejpřednější ze všech věcí? Řečnická schopnost? To říci nemohu. Je to vůle, pakliže je správná. Neboť vůle je to, co užívá oné i všech ostatních, jak malých, tak velkých schopností. Je-li vůle náležitě spořádána, člověk se stává dobrým. Pak, když se jí to nezdaří, člověk se stává špatným. Ona je příčinou, že jsme nešťastní, že jsme šťastní, že na sebe navzájem reptáme, že jsme jeden s druhým spokojeni. Slovem, ona to je, která plodí neštěstí, když jí nedbáme, a štěstí, když si jí hledíme. Ale odmítat řečnickou schopnost a popírat, že vůbec nějaká jest, bylo by jednání člověka nejen nevděčného k těm, kteří nám je dali, ale i člověka zbabělého. Neboť takový, jak se mi zdá, se bojí, že je-li skutečně nějaká schopnost toho druhu, nemůžeme ji jen tak přezírat. Jim se podobají také ti, kteří prohlašují, že není rozdílu mezi krásným a ošklivým. Ale, což máme stejné pocity, když vidíme Terzita a Achillea? Nebo když vidíme Helenu a nějakou jinou ženu? Také tohle jsou pošetilé a nehorázné představy lidí, kteří se bojí, že uvědomí-li si někdo onen rozdíl, i hned se dá věcmi strhnout a podlehne. Ale důležité je toto, poznat, co je ze všech věcí nejpřednější. O to ve všem usilovat, o to se snažit a všechny ostatní věci ve srovnání s tímto pokládat za vedlejší, ale tak, abychom pokud možno ani těch nezanedbávali. Neboť také o své oči musíme pečovat, ale nikoli jako o něco nejpřednějšího, nýbrž právě pro ono nejpřednější. Co se tedy obyčejně stává? Lidé si tu vedou podobně, jako kdyby se cestující při návratu do své vlasti zastavil v hezkém hostinci a pak, protože se mu v hostinci zalíbilo, už tam chtěl zůstat. Člověče, zapomněl jsi na svůj úmysl,
tvá cesta nevedla sem, nýbrž tudy. Ale je tak roztomilý namítneš, jenže kolik je jiných roztomilých hostinců, kolik lučin, ale prostě jen, aby se jimi prošlo. Ale tvůj úmysl byl vrátit se do své vlasti, zbavit obav své příbuzné, plnit povinnosti občana, oženit se, mít děti, zastávat obvyklé úřady. Neboť jsi sem nepřišel proto, aby jsi vybral půvabnější místa, nýbrž abys byl činný v těch místech, kde ses narodil a kde ses stal občanem. Něco podobného se stává i ve věci, o níž uvažujeme. Poněvadž mluveným slovem a vyučováním, jakého se vám dostává zde, máte dospět k dokonalosti a máte očistit svou vůli a opravit svou schopnost, která užívá představ. A poněvadž vyučování se nezbytně musí dít prostřednictvím nějakých zásad a zvláštním způsobem slohu a s jakousi rozmanitostí a účinností těchto zásad, někteří právě těmito věcmi zaujati setrvávají při nich. Jeden zlákán slohem, jiný silogizmy, jiný úsudky s dvojsmyslnými návěstmi a jiný nějakým jiným takovým hostincem. A přitom setrvávajíce hníjí jako někde u sirén. Člověče, tvým úmyslem bylo tak se připravit, aby z představ, které se ti naskýtají, užíval ve shodě s přírodou, aby ses ve svých žádostech neklamal a abys neupadal do toho, co nechceš, abys nikdy nebyl nešťasten, nikdy nebyl ubohý, abys byl svoboden, nepodléhal překážkám ani nátlaku, aby ses přizpůsoboval Diovu vedení a toho byl poslušen, aby s ním spokojen, na nikoho abys nereptal, nikoho neobvinoval a abys mohl z celé své duše říci tyto verše. Nuž osude a die, jen mě veďte tam, kam vaším rozhodnutím byl jsem postaven. A zatím, ačkoliv máš tento úmysl, jakmile se ti zalíbí slohová zvláštnostka, jakmile se ti zalíbí některé zásady, setrváš při nich a raději u nich prodléváš, zapomenuv na své tam doma. A říkáš, tohle je hezké. Kdo pak říká, že to není hezké? Ale jen tak, aby se tím tak říkajíc prošlo, jako tím hostincem. Neboť co brání tomu, kdo má výmluvnost, třeba Demosténovu, aby nebyl nešťasten? A co brání tomu, kdo řeší silogizmy třeba jako Chryzipos, aby nebyl ubohý, aby netruchlil, nezáviděl, slovem, aby se nezneklidňoval, aby nebyl nešťasten? Vůbec nic. Vidíš tedy, že tyto hostince neměly naprosto žádnou cenu a tvůj úmysl, že byl jiný. Kdykoliv tyto věci některým lidem vykládám, domnívají se, že zavrhuji studium řečnictví nebo obecných zásad. Ale to já nezavrhuji. Nýbrž pouze zvyk bez přestání těmi věcmi se obírat a jen do nich skládat všechny své naděje. Jestliže někdo tím, že vám tohle vštěpuje, svým posluchačům škodí, pak také mě pokládejte za jednoho z těch škůdců. Ale když vidím, že jedno je nejpřednější a nejdůležitější, nemohu za ně prohlásit něco jiného, jen z toho důvodu, abych se vám zavděčil. Poslouchali jsme Epiktetovu rozpravu o mocném účinku řeči.
Z překladu Rudolfa Kutána připravil Zdeněk Milt, účinkoval Otomar Krejča, režii měl Josef Merč.